píšem svoji historii. Cítím svobodu jak na vrcholu hory. Máme jenom vezeno, tak nám to promiň. My jsme AMK a nocou Fanny Anny. Píšem svoji historii. Cítím svobodu jak na vrcholu hory. Tak jsem vyrazila na vlasy, akorát mám menší zpoždění, budu mít tak 5 až 10 minut zpoždění, ale aspoň se budu moct podívat v tramvaji v klidu na ještě nějaký nápady na Pinterest, nějaký barvy, co by se mi líbily, tak jo, já letím. Update, právě mi odjíždí tramvaj před nosem. Ach jo, ale doufám, že pojede brzo další, no, tak jako je všední den, tak snad jo. Jsem za rohem, let's go. Se těším, strašně se těším, ale bojím se, těším se. Tak jo, jsme tady. Dobrý den. Dobrý celý den. Den. Tak pojď dál. Celý den. Tak to je prostě můj osobní střiheč, toto. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, těšíme se. Dneska těšíme jsem se. Opravdu nevhodně řekla, že padá unaveně a zrovna řekla, že ráno používala jako gelový polštářky, jak to jsem pane vychytala, pardon. No. Omlouvám se. Toto je má nejlepší koloristka a spolu budeme dělat růžovou, takže to je ten můj zázrak, jo, dneska. A se oblíknou tady do anilíčku, nebo co to je. Krásný je má. Takže mě napadlo, že bychom mohli udělat takovou tu cotton candy, že jo, baby pink, jak se usmívá. Budeme nejdřív dělat odrosty klasicky, ať to máme. Super. My jsme udělali vlastně v téhle z tý baby pink celou tu hlavu a vepředu ty dva proužky. Mě napadlo udělat jako tmavší, ale bojím se barvy, aby se to vymylo. Já bych byla ráda, aby se to vymylo, ne aby to zůstalo úplně takhle furt. Počkej, to jsou nějaký novinky. Počkej. Co? Ty taky přemýšlím, jestli jsem to přeslechla. To, co mi ukazuje, že takový tmavý je spíš bordo. Trošku do červena. No a já jsem se říkala, jestli buď tohle, anebo ty proužky udělat jakoby naopak výraznější růžou. Nevím, co je lepší varianta. Hele, menší zlo je, když budeme mít všude tu koton růžovou a tady silnější dva nějaký tmavší. Mm-hmm. To je to nejmenší. A dělala bys se, nebo bys se na to vypadla udělat? Hele, ať je to trošku jiný, bych je udělala. Jo? Ať zase nejsi jenom jednotlivá. Ne, úplně v klidu. Tak jo. Teď jsem obses trošku z butterfly cut. Nevím, jestli jsi z toho všiml. Je to všude na TikToku. A je to vlastně podobný jako je wolf cut, butterfly cut, všechno to je podobný, ale podle mě pro vás kadeřníky je to normálně nazvaný jako, že se stříhá. Ale že jo. No ne, a prostě udělat trošku jakoby víc ty dílky, ale oni už teďkon jsou, mně se to líbí, jak tady je tohle, víš. Ale tady bych tohle to zkrátila, abych mohla mít víc tu otevřenou ofenu. Že třeba teď už, když si to fénuju, tak už mi tady, teď mi to, jakoby ono mi to udělá s nějakou tady divnou vlnu. Takže tady tyhle přední bych trošku třeba jako klidně i takhle. Mhm, 100% s tím souhlasím a... Ne, nemám to už. Umpry, a ty jsou zase klity vlasy v půlce, protože nemám učesaný. Nadherný. Ale z té dílky já ti to jenom začistím, vezmu cendělk, nic jako jo. Drastického. Okay. Ideální den v kadeřnictví. Prosečko, na zdravíčko. Prostě takhle by se měla cítit každá žena i muž v kadeřnictví. Tak už víme přesně, co budeme dělat, strašně moc se na to těším. Kafičko, vodička, prosečko nebo šampáň, prosečko to je... Káva, což je něco mezi prosekem a šampáním. Takže ještě před samotnou růžovou to budeme promajírovávat. Vy se to říkám dobře. Výborně. Výborně. Tak víš, bude tam být cool než prosečko. Take a true vacation. You deserve a day. You deserve a day off. Bargain for too long. Tak teď tady budu po touhle s tou teplou lampou asi 15 minut nebo 10 minut. Melír je hotový. Pak se to smeje a půjdeme na růžovou. Tak pozor, už tady máme první vzorek, takhle růžová, je absolutně nádherná.
Možná jsem se mohla rozčesat vlasy, že nejsem sem šla. Já úplně vypadám geniálně z těchto úhů, hele. Stříhání. Ale samozřejmě nebudeme stříhat hodně. Nebudou to kadeřnické 2 cm, ale... Máš něco jako v merku teda? Prostě butterfly, bývalý vovka. Ano. Něco takového jako... Takže takový ala butterfly cut, ale jenom prostě, aby jsme udělali prostě trošku objemu. Se stříhat prostě, no. Myslím, že to je jako... Ale ne, pomoc samozřejmě, protože chceme délky zachovat, že jo? Protože miluju to, tohle je prostě butterfly cut. Konečně tohle, to mi teď chybělo. Je, se mi to přelepilo, nemůžu to odendat, jak je to přelakovaný. To je dobrý. Ne, není to ani poznat, je to lehoučký lak. Ano, je to nádherné, děkuji, nashledanou. Odcházím, naschle. Tak mám hotový vlasy, jsou absolutně nádherný, jsem nejvíc spokojená. Ve finále to je fakt ten butterfly cut s růžovou barvou. Já jsem teď volala ségře Emě, že bychom se mohli vidět, že ona tady by měla končit za pár minut, myslím, že kurz pro děti. Vypadá to strašně dobře, strašně dobře. Světlo tady úžasný, dělá úplně úžasný kruhy pod očima. Každopádně jsem chtěla říct, že jsem zapomněla natáčet. Tohle je Emma. My jsme se sešli na drinčíček a na véču. Na véču, měli jsme, jsem chtěla říct nudle, ne, měli jsme těstoviny. Je mi moudro, jsi krásná, sebevědomá, nezávislá, já nevím, kam mám koukat, nezávislá žena. Ne, mantra pro všechny je. I pro muže. I pro muže. Jsi krásná, samostatná, sebevědomá, nezávislá žena. A důležitý je, se z toho neposel. Jo. Já nemám brejle dneska, já hrozně blbě vidím, takže jestli mě celá zcivím, tak se omlouvám. Ale jde o to, že důležitý je, se z toho neposrat, že ten život zase jako není zase tak jako vážný. A že jsme prostě jenom kámen poletující uprostřed ničeho. To má ho? No, takže se všichni uklidněte, hleďte pejsky a tak a milujte se a za stolik se nemnožte, milujte jo, ochrana se, je důležitá. A nemnožte se. Tak jo. Amen. Amen. Máme se... vás rádi. Amen, sestro. Ježíš, já miluji tyhle ty úhly. Proto mám rolák. Já jsem zjistila, že stejný rolák jsem měla v minulém videu. To bude vypadat, že se vůbec nepřevlíkáš. Já se převlíkám. Já miluji, když Emě pískají. Já neumím. Čekaj, to jdeš. Emy. Ahoj. Já mám hrozně silný ten astigmatismus, je to viděla. Tako, že jsi slepá, jako vidět to není, ale ty asi nic nevidíš. Já nevidím, že jsem slepá, ale že mi to jedno oko ublíží. Jo, počkej, to ne, to máme rodinný. Já když si trošku drinknu, tak mi začne to jedno oko ujíždět na severozápad. No úplně. Ale víš, jak potom máš dobrý rozhled. Tak periferní vidění. Jako nepřijde mi, že vypadáme jak debil, ale to mám třeba teď. Koukej. My to máme v rodině. Úplný dvojčata normálně, ale úplný. Vím, že máš hobby horse, je to příšerný. Teda, nikoho nejudžuju, nikoho nejudžujeme, ale já bych tohle dělat nemohl. Kdyby někdo chtěl na parku. Tak jo, tak tady to asi ukončíme, děkujeme. Jmenuje se Gerard. Ahoj, Emo. Ne, Gerarda nechceme vidět.
tady po 6 dnech, co jsem byla na růžových vlasech. Od té doby jsem toho měla strašně moc. Byla jsem na kurzu make-upovým, potom jsme měli koncert s AMKem, který byl absolutně úžasný. Já jsem si představovala, jak udělám odhalení mých nových růžových vlasů. Jakože na konci, jak vždycky dělám takový to, jak se namaluju a že se budu ohánět mou růžovou hřívou, tak ne. Ale už jsou takový rozvrkočený, takže tady je prosím pěkně odhalení mých 6 dní nemitých růžových vlasů. Ale jsem absolutně nadšená. Je to baby pink. To taková ta jemňonce růžová, zároveň tam prosvítá pořád ta blond. Absolutně jsem z toho nadšená. Úplně jinačí styl růžový, než kterou jsem doteď měla na té hlavě. Takže teďkon mám dělaný melír a díky tomu si myslím, že ta růžová je absolutně přirozená a nádherná. Zároveň jsem se teda nechala udělat teďkon trendující butterfly haircut. Já se prostě v té růžový cítím jako doma. Pro mě to vůbec není jako nepřirozená barva vlasů, prostě já a růžový vlasy to je takhle. Annie is back. Absolutně si to užívám, je to nádherný, už se teda musím umýt hlavu. Doufám, že se ti tahleta vlasová proměna opět líbila. Já jsem absolutně nadšená a hrozně moc děkuju Anetce, Kájovi, udělala mi absolutně dokonalý ty vlasy, jsem nejvíc nadšená. Tak to by bylo asi teda všechno z dnešní vlasové proměny z dnešní, asi tak 5denní vlasové proměny. Doufám, že se ti tenhle ten styl a la Vogýsek líbil. Měj se moc krásně a já se na tebe těším zase u dalšího videa. Měj se moc krásně, ahoj! Jak to vypadá, když se namaluju k té růžový, tak to víš určitě i v jiných videích. Tak ahoj, měj se hezky. I love you, honey, babe. Život není easy, jak chceme ho mít. Někdy to trvá roky mít se o něco líp. Já nepřestanu tvrdit, že to může tak být. Ta cesta je dlouhá, každý dveře mají klíč. Píšem svoji story, cítím svobodu, jak